Som doma. Je ráno, chystám sa do práce a kontrolujem telefón. Je tam špeciálna správa z Messengera. Píše mi osoba, ktorú nepoznám. Jsem v práci, píše mi cizí člověk. Nevím, kdo to je, tak jenom napíši prostě, že nemám čas. Myslím, že som čítala knihu a cinkol mi mobil a videla som proste nejakú správu od nejakého muža. Chcel písať, chcel sa zoznámiť. Tak som odpísala. Ešte sme sa s manželom na tom nejak tak pousmiali, že písal, že ja som vojak. Píše, že je vysoký důstojník v armádě, je v Adenu se svýma klukama, vlastně tam chrání domorodce. Je to vojak, je z Ameriky, je v tejto chvíli na misii v Afganistane. Jenom se vyptává, jak se mám, co dělám, kolik mám dětí. Tak mu říkám, že ho to nemusí zajímat. Pracujem v banke, žiada ma o pomoc. Proste potrebuje vybaviť niečo s hypotékou, potrebuje vybaviť niečo s bývaním. Tak to považujem za služobnú povinnosť. Jak se mám, jestli jsem jedla, to, jak jsem hezká, že se mu líbí můj profil, že se umím krásně usmívat. Vlastně tím mi dává i přezdívku, začíná mi říkat Sunshine. Pýtala som sa, že prečo práve ja. Vtedy som tam mala ešte svoju vlastnú fotku a povedal, že sa mu zalúbili moje oči. Zo začiatku mi to ani nepripadalo nejaké také divné, že prečo by asi generál mal záujem o ženu zo Slovenska. Tá komunikácia bola taká príjemná. Že má niekto záujem aspoň komunikovať. Už som zažívala problémy s manželom, tak som si povedala, že tak napísanie nič nie je. Jestli mají podvedené osoby v romantických vztazích nějaké společné rysy, tak neumím na to úplně přesně odpovědět, ale tak bych asi řekla, že máte vlastně menší sociální síť, máte kolem sebe relativně méně přátel, nejste příliš zvyklá se svěřovat, takže najednou vlastně máte tu možnost v relativním soukromí a bezpečí, zdánlivém bezpečí, se otevřít. No a samozřejmě z druhé strany, tak jak je to pěkně vymyšlené, tak vám přicházejí přesně ty odpovědi, které vlastně chcete slyšet. Říkám si, já se někomu líbím, to už jsem dlouho neslyšela, nebo spíš slyšela, ale člověk už tomu nevěří po tolika letech, že je to pravda. Máme slavit 30. výročí svatby vlastně. Manžel nepřišel domů, no a on říká, tohle si muž nesmí k ženě dovolovat, že žena je výjimečná květina, o kterou se muž musí starat, musí u ní pečovat. A já jsem mu fakt chočila na lep. No, v tu chvíli myslím na to, že vlastně někdo cizí se mě zajímá víc než manžel po tolika letech. Mám manžela, mám deti, mám psa, mám dom, mám vlastne všetko, čo človek k životu potrebuje, je to úplne v pohode. Ja som išla celý čas ten pracovný režim a videla som tie pokusy, ako sa on to pokúša preklopiť na režim súkromný a do polohy, že asi že priateľstvo. Keďže my sme ľudia, generácia, ktorá sa snaží byť slušná, nevie povedať na hneď prvú, že nie, tak som slušne odpovedala na všetky jeho otázky. Písali sme si zhruba asi 6 mesiacov, ale či to bolo, dá sa povedať, že to je láska, neviem. Možno áno. Začal písať ráno o 5:00, 5:15, to bol budiček a písal až do 9:00 intenzívne, kým som neprišla do práce, vtedy to proste rešpektoval a prestal písať. A znova začal písať večer o 5:00 a znova to končilo večer o 11:00, niekedy aj dlhšie. Teda vyzeralo to ako keby na smeny. Ranná smena, večerná smena. Tá komunikácia tých 5 hodín ráno a 5 hodín večer bola tak intenzívna, že ja som vlastne okolo toho telefónu nebola schopná urobiť takmer nič. Ako náhle som neodpovedala do pár sekúnd, tak išli ako keby výčitky, že asi sa mi niečo stalo, nie som v poriadku, neodpovedám, teda ako keby strach z jeho strany o mňa, že prečo neodpovedám. On vytesnil v mojom živote všetko ostatné. Až potom som pochopila, že to je hlavný cieľ a hlavný zámer. Už keď nebude mať čas pre nič iné, tak už bude môcť so mnou v podstate robiť, čo on chce.
Pouhá skutečnost, že tě mám ve svém životě, ukazuje, jak vzácně mě Bůh miluje a stará se o mě. Svět je požehnán, že vás v něm mám. Dobré ráno, miláčku. Myslím na tebe, lásko, moc mi chybí, zlato. Jsi můj svět, moje slunce, můj tlukot srdce, vzduch, který dýchám, můj dort, moje každodenní myšlenky, moje všechno. Nemůžu se dočkat, až s tebou strávím krásné chvíle a ukážu ti, jak moc tě miluji. Srdce mi bušilo, když jsem čekala, ať mi napíše další zprávu. Pak už máš takové ty motýlky pro někoho v mém věku, vlastně, kdy už jsem si říkala, to už se nemůže stát, tak najednou bum a stalo se. Jo, někdo ti píše, že tě miluje, tak to prostě jo, to bylo super, no. No, byly tam i takové ty zprávy, jaký máme rádi sex, jo, vlastně jsme si potom psali nějaké takové podrobnosti, jo, a zažila jsem asi svůj první internetový sex. I tenhle sex nebyl k zahození. Když doma nemáš žádný, tak ti stačí i tohle. Bolo to nejak asi kolo Vianoc. Sa to nejak tak, tento priateľstvo nejak prehlbilo do niečoho iného. Mala som pocit, že sa to mení na viac. Vylíčil mi, že teda mal nejaký problém, že či by som mu mohla poslať peniaze. Tým, že mi povedal, že má syna, tak tá ľudská stránka tam u mňa je taká, že proste keď treba pomôcť, tak pomôžem. Tak som mu poslala prvú platbu a mala som dobrý pocit, že môžem pomôcť niekomu, kto je v núdzi. Myslím, že to bolo 1500 eur. Prvá platba. Bohužel ty scénáře, jak tyhle podvody vypadají, jsou opravdu jak přes kopírák. Oběti mohou být jak muži, tak ženy. No a samozřejmě ve chvíli, kdy po mně chce posílat někdo, koho fyzicky neznám, peníze, anebo přes můj účet převádět nějaké peníze, tak tady asi bychom měli zbystřit daleko víc, protože když už přes svůj účet budeme převádět nějaké peníze, můžeme my sami se dopustit trestného činu, legalizace výnosů z trestné činnosti. Já bych byla hrozně opatrná v tom, že bych říkala, že ty ženy jsou hloupé. Ani bych neřekla, že jsou naivní. Já si myslím, že to jsou jenom obyčejný ženský, který touží po lásce a potom, aby je měl někdo rád a aby si s někým rozuměli. My všichni máme potřebu komunikovat. A všichni komunikujeme rádi s lidma, o kterých si myslíme, že nám rozumí, o kterých si myslíme, že nás něčím obohacují a něco nám dávají. Normální běžný muž z masa a kostí kolikrát jakoby nedokázal odpovědět tak, jak dokáže odpovědět ten placatý z té obrazovky. Celý čas, kým som s ním komunikovala, sa jeden jedinýkrát so mnou nepohádal. Aj keď som bola presvedčená o tom, že mám všetko, čo potrebujem, mne chýbalo to, aby ma niekto počúval, aby vyjadril to porozumenie. On ma dostal na to, že to bola jediná osoba, ktorá mi v tej chvíli asi rozumela. Ako prvé, keď človek dá na internet kombináciu slov, že americký vojak, tak vám vybehnú informácie. Pozor, podvod, polícia upozorňuje na také skúsenosti a na takéto veci. A ja som videla, že sa to práve deje mne. To, že ja som prišla na to, že on je teda podvodník a že na mňa niečo skúša, to bolo zhruba po 2-3 týždňoch od prvého kontaktu. A keďže ja už som vedela, ako tie príbehy idú, alebo aké upozornenia dávala polícia, tak som bola zvedavá, či to vyskúša teda aj na mňa a chcela som vedieť, kedy k tomu dôjde. Tady já bych to nazvala, že to je trochu hra s ohněm. Ona je amatérka a on je na druhé straně sedí profesionál. A ve chvíli, kdy začnete zkoušet, kam až to zajde a budete počítat s tím, že se vás to nedotkne, tak ste samozřejmě ve velikánském ohrožení. Mi zrazu napísal, že musí sa na chvíľu stiahnuť, nebude mi písať 2 dní, musí ísť na nejakú tajnú zásahovú akciu, ale že mi chce dať vedieť, teda keď sa nevráti, takže zomrá. A vtedy tie emócie človeku vyskočia. Áno, ja som v tej chvíli prestala jesť. Ten stres, ten tlak, tie myšlienky, že jemu sa môže niečo stať, urobili svoje. A ja už som vedela, že som ho asi pustila príliš ďaleko. Tie 2 dni boli asi najhoršie 2 dni v mojom živote, keď som nevedela, že čo sa deje. A pritom som logická. Viem, že sa mu nič nemôže stať, lebo je podvodník, ale tá hlava si ide svoje.
Ozval sa s tým, že je späť z akcie. Bola to ťažká akcia. Išli na ňu 12, 4 tam ostali, zomreli. Vtedy mi poslal prvú fotku, kde mi proste ukazoval nejaké strelné zranenie a tvrdil, že je jeho. No a já jsem z toho byla taková celá špatná a on mi začal psát, že je tady jediná cesta, že by mohl zažádat už o odchod do důchodu. Tak jsem mu prostě napsala, že tak proč váha, ať teda do toho, ať tu žádost pošle. No a on mi říkal, no jo, ale tady je problém, stojí to peníze a já nemám přístup k účtu prostě. V roce 2024 bylo 80 000 podvodů, v roce 2025 jich odhadujeme nějakých cca 90 000, které byly opravdu uskutečněné. 8 miliard zachránily banky v roce 2024 a bylo nahlášených pokusů nebo takových podvodů na Policii České republiky 15 až 20 tisíc, ale je to nepoměr právě s těmi skutky, které se stávají a které detekují banky versus to, že ten člověk opravdu to nahlásí na Policii České republiky. Ty oběti to nenahlašují z důvodu toho, že se stydí nebo že se obávají nějakého posměšku, nějakého nepochopení, anebo to také nenahlašují z toho důvodu, že opravdu tomu věří, že je jenom nějaká komplikace na straně toho milého a nebo té milé a že jednou to dobře dopadne. Já říkám, já prostě peníze nemám, já ti nemám jak pomoct. No, tak ještě nějakou dobu se snažil, ať mu peníze pošlu a to. No a potom mi napsal, že vlastně tohle nemá význam, že ho nemám ráda a blá, blá, blá. Tím už mi začal nadávat vlastně, takže to ukončil tím, jaký jsem odporný člověk, že lituje, že jsem do jeho života vstoupila. No a přestal psat. No a vlastně jednou někdy v noci, po půlnoci, mi přišly 3 hlasovky z neznámého telefonního čísla. Hello, what is the man? You are scum or you rich? You are stupid. Orí bàbá mi ò pé. Olórí burúkú ni ẹ́ tó o bá ní ìyàwó ń ṣe lọ sùn ọ́ kó lọ kú dànù. Ayé ò ní dá, ogun ló máa pa ẹ́. Tak jsou to nadávky na mě, kletby a to, že vlastně jim vrátím peníze, které jsem jim sebrala. Na druhý deň mi píše, že ho predvolali afgánska vláda na nejaké poďakovanie za to, že takto zvládli misiu. Napísal mi, že zachránil nejakého človeka, ktorý je rodinný príslušník nejakého afgánskeho politika a za to dostal odmenu 3 milióny amerických dolárov, proste kufor peňazí, ktorý on potrebuje niekam umiestniť tak, aby bol v bezpečí, kým on skončí tú svoju misiu. Že teda on to pošle mne. Ja som mu na to povedala, že to teda nie. No a po 1 až 2 dňoch mi prišiel mail, že teda zásielka, ktorá sa má doručiť mne, bola zadržaná na tureckej colnici a teda mám tie colné poplatky zaplatiť, poslať na taký účet a oni mi proste ten balík doručia. Že ja mám niekde zohnať nejakých 7 000 eur na to, aby som zaplatila jeho colné poplatky. Tých pokusov, ako získať vlastne odo mňa peniaze, bolo veľmi veľa. Když běžně máte nějaké chování, odesíláte peníze běžně na různé účty a najednou posíláte někam 500 000, 600 000, tak ta banka logicky se jde ptát, protože právě je to v rámci ochrany praní špinavých peněz a i ochrany vlastně těch lidí, snažíme se chránit peníze klientům. Klienti vždycky nereagují úplně tak, že by tleskali nad tou naší aktivitou, protože ten, kdo se snaží z někoho vylákat peníze, tak ho natolik toho člověka ovlivnil, že ten člověk nám nevěří, že to děláme v jeho prospěch. Snažíme se vlastně našimi prostředky působit tak, aby ten člověk si uvědomil, že to je podvod. Pokud si to uvědomí, je to skvělé, pokud ne, tak velmi často třeba vybere peníze v hotovosti nebo si vezme úvěr a pak samozřejmě ten podvod dokoná. Mala som o ňo strach, mala som o ňo starosť, či už o ňo alebo o jeho syna, lebo mi teda vysvetlilo, že manželka zomrela a jeho syn bol sám na internátnej škole. Tak som hľadala možnosti a zdroje financií a posielania peňazí.
Velmi často se ten pachatel může vydávat buď za samoživitele nebo za vdovu, vdovce, který má v péči malé dítě a to malé dítě začne s tou obětí komunikovat taky. A píše takové roztomilé zprávy jako milá maminko, už se těším, až přijedeme s tebou do České republiky. Oběti peníze posílají buď to za účelem, že ten člověk potřebuje koupit letenku, potřebuje si vybavit doklady nebo potřebuje vykomunikovat něco s úřady, aby třeba se vyřešilo dědické řízení, aby už se ke svým penězům dostal, aby je mohl převést přes celní úřady a vlastně vymýšlí celou řadu legend, jak vymámit z té oběti jakýkoliv poplatek. Dohromady to bolo asi 20 000 eur. Dokonca to zašlo až tak ďaleko, že som si až požičku zobrala v banky. A niečo bolo moje, niečo bolo od sestry, niečo bolo od mojej babičky, svokry a od mojich rodičov. Bola som tak spracovaná, že on mi diktoval, čo mám hovoriť, aby tomu uverili. Aby mi tie peniaze dali. Človek si vtedy asi ani nejak neuvedomuje, čo hovoril tej rodine, pretože keď mi to potom povedali, ja som povedala, že toto by som v živote ja nepovedala a dobre to viete, že by som takéto niečo nepovedala, ani neurobila. Tými správami, tými slovami vedia, ako ísť na ženu a ako sa naozaj dostať totálne pod kožu. Bolo to príjemné až do tej doby, keď ma on požiadal o to, aby som vlastného manžela zabila a dedila celý majetok. Ako ja teda moc nedokážem, ale tak škaredo, ako som dokázala, tak som mu vynadala a proste som povedala, že konec, že nič viac nebude. S manželkou jsme na gauči, díváme se na televizi, teďka mě zapípal telefon, podívám se, na telefonu vidím zprávu od neznámé ženy. Jak jsi mi tohle mohl udělat? Ty jsi mě podvedl, zebral jsi mě peníze a takhle jsi utekl. Ukázal jsem to manželce a s manželkou se na tohle díváme a říkáme si, co to je za ženskou, která mě píše. No a takhle jsem pak zjistil, že moje fotky jsou používány k tomu, aby lidi podváděli ženy v romantických podvodech. To byla žena z Filipín, která mi takhle začala psát a pak se z toho vyklubalo plno dalších žen a ty ženy se pak objevovaly z Ameriky, z Ruska, z Běloruska, z Ukrajiny, z Vietnamu, z Filipín. Pak mi napsali i slovenské ženy nebo české holky. Tak už to pak rozjelo takovým způsobem, že už to byly kvanta žen a já už to nepočítám. Vím, že ženy z celého světa zaplatili za moje fotky a videa, které tu mám také spočítané, taky něco mezi 360 až 380 tisíci $, za dobu 7 let. To je jenom to, co vím. Som hodne zadlžená. Na dlhé roky. Išla som na kriminálku do iného mesta, ale podpory sa nedostalo. Dostalo sa mi iba výsmechu, polícia nič neriešila. Cítila som sa hrozný. Sama som uvažovala nad tým si vziať život. Odpoveď od polície bola, vieš čo, keď sa ti chce, tak si s ním píš. Ale nikdy mu nepošli žiadne peniaze, pretože toto je nigerijská nejaká banda, ktorá takto funguje a oni oblbujú všetky ženy na celom svete. Vyšetřování tohoto druhu podvodů, kterým říkáme americký voják nebo romantický podvod, je velmi náročné. A je to velmi náročné z toho důvodu, že obvykle tento druh kriminality páchají organizované skupiny ze zahraničí, zejména ze států západní Afriky, jihovýchodní Asie. A ta spolupráce s těmito státy po té úrovni policejní je velmi náročná a nevždy se podaří se vůbec domoci nějaké spolupráce, která by vedla k požadovanému výsledku. Celým cieľom mojej aktivity bolo to, že odhaliť ho, kto to je, odkiaľ píše, prečo to robí a ako zabrániť tomu, aby to proste oni ďalej nerobili. Ten tlak toho dvojitého života u mňa spôsobil to, že som bola vyčerpaná. Sama som seba nepoznávala, čo sa deje. Videla som, že aj napriek tomu, že človek môže byť šťastný, môže mať všetko, aj tak sa môže stať to, že sa nejakým spôsobom v podstate dostane do vzťahu a nevie potom z neho von. No a ja som tedy povedala dosť.
už nemám ani toľko síl, ani toľko času, aby som toto hrála ďalej. A bolo mi jasné, že po tejto komunikácii, aj keby som ju ukončila tým, že mu poviem, už mi nepíš, alebo ho vyblokujem, tak ono by to neskončilo, pretože tzv. Sucker list, to je zoznam týchto podvodníkov, kde si oni vlastne zadávajú všetky osobné informácie ľudí, s ktorými vôbec boli schopní komunikovať. Teda ktokoľvek, kto odpovie na ich požiadavku, už je automaticky zaradený do toho zoznamu, že pozitívny kontakt. Tak som musela vymyslieť stratégiu, že teda asi ochoriem. Ja som vyhlásila, že mám kolaps, som v nemocnici, som musela ísť na fiktívnu operáciu. Nenapísala som mu 2 dní, vytvorila som si falošný profil, falošnú mailovú adresu s menom môjho syna, ktorý napísal mu správu, že mama je v kome. A na tomu asi o pol dňa napísal teda, že mama v noci zomrela. Praskla jej cieva, lekári na to prišli neskoro. A marne som si myslela, že budem mať pokoj. On písal ďalej. Když oni žadoní o ty peníze, tady ty falešní profily, a od těch žen chtějí, aby jim poslali peníze, protože oni jsou, jak oni říkají, na speciální misi, kde oni nemůžou se dostat k bance. To jsou všechno jenom nesmysly, protože o nás je tak dobře postaráno, ať už vládou Spojených států nebo tím letectvem, že tam není vůbec důvod žadonit o žádný peníze, hlavně od civilistů. Když je opravdu nějaká taková závažná situace, že ten člověk musí jít domů, třeba řekněme kvůli smrti v rodině nebo kvůli závažné nemoci, tak okamžitě toho vojáka pošlou zpátky, aby byl s tou rodinou a nenechají ho tam. A tam neexistuje takový to, že by nás tam někde nechali bez peněz, nebo že prostě nepojedeš domů. Ono to nebylo o tom, aby mi psal on, to už bylo jenom o těch slovíčkách, protože byla jsem závislá na tom slyšet něco krásného, víš, ono ty endorfiny a takové to člověk potřebuje, no. Prostě jsem si připadala šťastná v tu chvíli. Když si to vemu, tak jsem si připadala vlastně jako manžel. Jako alkoholik, co se těší na panáka. Tady ještě takový mobil. To asi ten můj. No to mi právě píše ten můj. Ahoj drahoušku, jsem ráda, že teď oběduji, protože jsem dnes ráno nejedl. Takže mi sděluje, že zrovna obědva, protože ráno se nestihl nasnídat. A to je teďka teda nějaký další? Ano, to je Ray. Na tom TikToku měla jsem třeba 153 žádostí o přátelství, o psaní, jo. A když ti napíše Keanu Reeves, jo, a takový ti, no, tak si říkáš, ježišmarja, jak tě tohle mohlo napadnout, jo. Dokonce Hugh Jackman, vlastně, on je v tom filmu, oni mají drápy, jich je několik. X-Men, no, tady z tohohle. Akýkoľvek profil, ktorý vám pošle žiadosť o priateľstvo, jednoducho treba pozrieť, poznám ho, nepoznám ho. Pre ľudí, ktorí potrebujú poradiť alebo pomôcť v tom, aby sa zorientovali, či ich teda oslovil človek, ktorý sa snaží ich podviesť, odporúčam pozrieť sa a navštíviť skupinu Americký vojak, romantický podvod, kde sa združujú ľudia, ktorí si týmto podvodom buď prešli, alebo majú s ním skúsenosť v rámci rodiny a hľadajú pomoc. Priebežne sa spracúva taký zoznam najčastejšie používaných tvári na Facebooku alebo teda na Instagrame, pretože to sú rovnaké fotky. A v tejto skupine existuje album. Nemusí to byť práve vojak, môže to byť človek, ktorý je na lodi, je inžinier, je na ropnej plošine. Existujú samozrejme spätné vyhľadávania, teda aplikácie, ktoré pomôžu v tom, aby si človek dokázal overiť akýkoľvek obrázok alebo fotku osoby. Môže to byť úplne v pohode cez Google Lens. Klasicky cez obchod Play si viete stiahnuť reverzné vyhľadávanie. Ja ich tu mám asi 4, možno aj 5.
Naše doporučení za Českou bankovní asociaci, pokud se vám takováhle záležitost stane, tak je potřeba jít na Policii České republiky, protože banky jsou schopni detekovat ty jednotlivé i částky, které někde se můžou objevovat a jsou vlastně takzvaně zmražené. A pokud ten případ se dostane k Policii České republiky, tak jsme schopni následně ty peníze pak dostat zpátky těm obětem, to znamená, že o ty peníze se nepřijde. Velmi častokrát ty lidi nenahlásí ten svůj vlastně podvod a ty peníze, ať jsou zmražené, tak na konci stejně skončí u těch podvodníků. Je to úplne jedno, či je to romantický podvod, alebo či je to investičný podvod, alebo či je to výhra. Každý človek tuží po niečom inom a má v podstate tendenciu na niečo predsa len naskočiť. Niekomu chýba láska, niekomu chýbajú peniaze, niekto chce niečo iné, ale oni tú trhlinu nájdu. Platby nepokračovali, ja som to ukončila, ale ono to nikdy neskončí. Je to všade okolo nás a všade sa s tým stretávame. No, jestli se vám něco takového děje, jestli vám někdo takhle píše a vy nevíte, jak z toho ven a už jste do toho spadli, buď jste se zamilovali, nebo už posíláte peníze, nestyďte se někomu to říct, protože je spoustu lidí, kteří vám můžou pomoct. Stát se to může každému. Já se teď jenom podívám, jestli... Takže asi... A ještě jenom poslední. A věříš pořád na lásku? Věřím na lásku se nedá nevěřit.